nejlepší hypotéka, jak se pozná a co obnáší, na co si dát pozor u hypotéky před jejím uzavřením a proč není hypotéka v eurech dobrý nápad, vše se dozvíte v dnešních Hypo News. Ještě než začneme, dejte nám like a odběr. Děkuju. Jak si z široké nabídky vybrat tu nejlepší hypotéku? Hypotéka je pro většinu lidí závazek na celý život. Proto je nutné její výběr neuspěchat. Vždy se vyplatí porovnávat nabídky od více bank. Neplatí totiž, že vaše hlavní banka, u které máte dlouhodobě účet, vám automaticky poskytne nejvýhodnější hypotéku. Na začátku je třeba se rozhodnout nejen, co chcete financovat, ale také, co je pro vás důležité. Je to výše splátky, úroková sazba nebo co možná nejdelší doba splácení. Každá banka má jiné parametry a my je známe všechny. Takže vám rádi poradíme, která banka je pro vás ta nejvhodnější. Například pro výstavbu je nejlepší Raiffeisen Bank, obzvlášť pokud nemáte vlastní zdroje aktuálně k dispozici. Pokud se budeme bavit o tom, že chcete mít jistotu, že hypotéku dostanete a nemáte vybranou nemovitost, tak rozhodně komerční banka. Nebo jestli řešíte něco nestandardního, často to můžeme napasovat do banky Creditas. Napadá vás něco dalšího? Tak se mi ozvěte a společně se na to podíváme. Dejte si pozor na lákavou úrokovou sazbu, která se na první pohled zdá být nízká. Ale nemáte záruku, že taková bude i na konci. Je potřeba si dát také pozor na sazbu s pojištěním schopnosti splácet, které vám sice sníží úrok, ale celkově zvedne náklady. Čím se dostáváme k RPSN, které je potřeba si pořádně ohlídat. Jedná se o celkové roční náklady spojené s hypotékou, které zaplatíte, a to je to, co by vás mělo zajímat. Další, co vás při konečném podpisu hypotéky může nemile překvapit, jsou skryté poplatky, na které vás nikdo dopředu neupozorní. Může se jednat o placený účet, či poplatek za vyřízení úvěru, nebo také náklady spojené s odhadem. My vám tyto poplatky nejen řekneme dopředu, ale snažíme se je i výrazně eliminovat. Poplatků, sankcí a pokud u hypotéky je celá řada. Více se tomuto tématu věnujeme v článku na našem webu. Případně se na nás s dotazy obraťte v komentářích pod videem. V neposlední řadě je před podpisem hypotéky dobré znát vaše podmínky čerpání, ať víte, že jsou pro vás splnitelné a peníze tak opravdu dostanete. Nikdy zní příliš složitě a proto vám s nimi rádi také poradíme. Aktuální úroková sazba u hypotéky se pohybuje průměrně kolem 6%. Důvodem ke zvyšování sazeb je vysoká inflace, která je v současné době okolo 15%. Toto jsou hlavní důvody, proč se aktuálně čím dál víc klientů zajímá o takzvanou eurovou hypotéku. A to právě díky svým nízkým úrokovým sazbám, které se pohybují kolem 2 až 3%. Zní to lákavě, ale úrokovou hypotéku v Česku nabízí pouze jedna banka, která k tomu ovšem ještě přistupuje velice individuálně. Pokud máte příjem v eurech, dalo by se říct, že pro vás hypotéka může být výhodná. Ale co když máte příjem v českých korunách? V tu chvíli nastává problém. Máte nastavenou splátku v eurech, ale kolik za ní reálně zaplatíte? Nemáte jistotu, jak se v čase bude měnit cena eura. A co když změníte práci a začnete pracovat v Čechách? To jsou vše nástrahy eurové hypotéky, proto i české banky se jim vyhýbají. A proto nejjednodušším řešením bude vzít si hypotéku s námi v korunách. Tu vám sjednáme rychle, bezpečně a online. Stačí se na nás obrátit, vyplnit krátký formulář v hypoteční kalkulačce a my se vám ozveme. Věřím, že jste se dnes ode mě dozvěděli něco nového. Pokud chcete více takových videí, určitě dejte like a odběr. Díky a mějte se fajn a buďte online.